Pardubice vyhráli v osmi finále šance Českého poháru 3-2 na sety a postupují tak do čtvrtfinále. Jak zápas hodnotí Ondřej Marek? Tak my se potýkáme pořád s tím samým. Špatný vstupy do zápasu, malá agresivita na útoku. A to se dneska úplně jednoznačně prokázalo, protože hráči z první ligy byli agresivnější než naše družstvo. Ondro, přesto ale ty první míče vedli jsme, co se pak stalo, pak jsme ten set prohráli takhle, nicméně v tom po přestávce toho prvního setu Michal Hrazdíra emotivní projev a evidentně to zabralo a ten druhý set byl naprosto jednoznačný. No, my tohle chceme po hráčích, aby si některé věci vyřešili sami tady z toho, bohužel se nám to nedaří, říkám, trápí nás vstupy do zápasu. Patrick Ross a Daniel Thiessen na začátku úplně nulový, táhnul to akorát Ivák, nakonec musel nastoupit Michal Hrazdíra, aby jsme dokázali skorigovat na 2-2, ale říkám, domácí byli odvážnější na servisu, na útoku a myslím si, že zaslouženě vyhráli. Ondra už v druhém, byť teda prohraném zápasu, naskočil na nahrávku Jirka Jehlička, jak ty hodnotíš jeho výkony? Jirka, výborný vstupy do těch utkání, samozřejmě teprve začíná, má dobrý vstupy, bohužel ještě tu kvalitu neudrží po celou dobu, ale myslím si, že tomu družstvu ve všech zápasech pomohl. Ondro, Tomáš Bukáček, střídáte tam jako trenéři variantu na bloku, na účku. Dneska na bloku celý zápas odehrál, tak jak, co bys ty řekl právě k těmhle změnám postů? Já si myslím, že Bukis na to, jak trénuje a střídá ty pusty, dneska to utkání zvlád, nebylo to o něm. Myslím si, že byl přínosem pro tým a já jsem rád, že se obehrává v první lize na postu diagonálního hráče a tady může nastoupit na svým klasickým boku. Ondro, díky za rozhovor. Taky děkuju.